Zdravím všechny diváky, divačky, potrhedy, fanoušky světa čar a kouzel, no prostě všechny, co si rádi občas zakouzlí, kdyby teda mohli samozřejmě. A vítám vás u dalšího videa na kanále Cage Dragon, kde se dneska podíváme na Harry Potter Would You Rather. Něco takového už jsem před pár lety točil, dneska to bude video z kanálu Would You Rather, což je vtipný. Předpokládám, že tady tuhle tu hru znáte. Vždycky máte na výběr dvě možnosti ze světa čar a kouzel, nebo v tomhle případě, a máte si zvolit, co pro vás by byla ta lepší, přijatelnější varianta, co vy byste se rozhodli udělat, vzít si, no, prostě vybrat si ze dvou možností. Dneska se podíváme na dvě videa z tohohle kanálu a pokud dáte 1500 lajků tohohle videa, tak bychom se mohli podívat i na další co bys radši v Harry Potter světě. Co bys radši Harry Potter edice? 50-50 šance dostat se do Mrzimoru a nebo Nebelvíru a nebo 50-50 Zmiozel a Havraspár, já bych volil možnost číslo 1. Já bych radši byl v Nebelvíru a nebo v Mrzimoru. Navštívit prasinky a nebo se projet Bradavickým expresem. Upřímně, pokud bych neměl možnost to zopakovat, tak bych si možná já vybral i Bradavický expres, protože vlastně Příčná ulice nabízí všechno, co prasinky, a ty scenérie tou cestou musí být nádherné. Zlomit se svou hůlku a nebo ochutnat Bertíkovou fazolku 1000krát jinak, která chutná jako z vratky. No rozhodně bych si vybral tu Bertíkovou fazolku, protože zlomit si svou hůlku, něco, co je pro vás tak důležité ve světě čar a kouzel, no to ne, tu prostě nechcete. Potkat se s Baziliškem dole v tajemné komnatě a nebo v zapovězeném lese s pavouky, no to je praždě jak úhodě, já si myslím, že už trošku větší šance je u té s tomu Baziliškovi, který je přece jenom jeden, těch pavouků tam bylo strašně moc. Rozhodně Bazilišek, rozhodně Bazilišek. Mít za patrona Fénixe a nebo mít za patrona Jelena, no já bych asi měl radši Fénixe, to zní jako strašně cool, jo. Málo který kouzelník podle mě bude mít patrona takovéhle zvíře, jako je Fénix. Za mě rozhodně Fénix, takže bych byl jako Albus Brumbál. Mít neviditelný plášť a nebo bezovou hůlku, ty jo. Těžké, já bych si asi vybral ten neviditelný plášť. Asi jo, je to užitečnější věc za mě, ta hůlka přece jenom ta vaše vám poslouží stejně dobře svým způsobem, sice bude silně, oh, těžké. Oživit Cedrika Diggoryho nebo Freda Weasleyho. Těžká volba, nicméně já bych asi radši oživil Freda. Byl to pro mě vždycky blížší postava, Cedrik mi přesně nijak nepřirostl k srdci a chudák George to taky těžce nesl. Asi Freda bych oživil, rozhodně. Letět na koštěti nebo na hypogryfovi. Já bych asi volil to koště, upřímně. Mě jako to létání na těch zvířatech, z toho bych měl asi daleko větší respekt. Já bych si asi vybral let na koštěti z tohohle, z těchto dvou možností. Bojovat s ukrajinským železnobřichým drachem anebo s maďarským trnoocasím. Podle mě je to praždě jak úhoď. Tady ani nevím, co si vybrat. Já řeknu třeba tu ukrajinskou variantu, ale upřímně je to podle mě úplně jedno. No tak tohle je úplně jasná volba. Rozhodně nechcete polibek Moskomora, protože po něm končíte. Jo, radši bych se nechal mučit klitbou Cruciatus, protože to přežijete. Ono vás nezabije. Bude to bolet, můžete z toho zešílet, ale asi bych volil tuhle možnost, jednoznačně. Moskomorův polibek je konec. Zachránit Brumbála, nebo zachránit Lupina a Tonksovou. Tady je to pro mě jasná volba, zachránil bych Lupina a Tonksovou, kteří mají malé dítě, a Brumbál, ať to vezmu tak, že měl tu poraněnou ruku, tak by nejspíš zemřel, a i kdyby ji neměl poraněnou, tak už byl opravdu starý. Lupin s Tonksovou měli celý život před sebou. Být Krysou 12 let a nebo být 5 let v Azkabanu. Tak to nevím teda. To bych asi byl radši na svobodě v podobě Krysy. Stejně jako můžeš se občas přeměnit, když bude na to prostor. Jo, asi bych volil červíčkovskou variantu. Být expert na lektvary nebo v obraně proti černé magii. Já bych radši uměl ty lektvary, upřímně. Jako, mně přijde to daleko užitečnější do života svým způsobem, protože zas až tak často a většina kouzelníků se podle mě s tím zlem nesetkala. Přijít do kosti a nebo jíst slimáka. No tak to já už bych radši sežral toho slimáka, upřímně. Jako přijít do kosti v těle a pak se je nechat dorůstat, no to ne, to ne, to radši toho slimáčka bych spapkal jako Ronald. To si myslím, že je daleko schudnější. Mít možnost se mít ve psa anebo v kočku, jako zvěromák. Těžké, těžké, ale asi bych si z těchto možností bral kočku, ta má pro mě zajímavější schopnosti, jako lozit různě po stromech, po střechách a tak dále, to mi přijde lepší, upřímně. Zúčastnit se v prvním úkolu turnaje tří kouzelníků nebo v druhém. No já bych si rozhodně vybral ten druhý, teda ten mě přijde daleko méně nebezpečný a i takový jako zajímavější, než byl ten souboj s drakem. Já bych si vybral druhý úkol, určitě. To
tady jsem neměl těžké rozhodování, chytit letounku, anebo všechny zkoušky zvládnout na výbornou. No tak záleží, co člověk chce. Já bych určitě volil zkoušky, jenomže pokud bych jako směřoval svou kariéru do fanfarpálového profesionála, tak by to určitě byla možnost jedna, ale pro mě by asi důležitější byly ty zkoušky ve škole. Tak co tu máme dál v tomhle druhém videu? Být kamarád s Ronem, Hermionou a Harrym, anebo s Fredem a Georgem? Jako já si myslím, že v průběhu školy být kamarád Freda a George Weasleyho musela být strašná sranda, takže já bych bral tuhle možnost číslo dvě, jako být v kůži Leeho Jordana muselo by fajn. Tak co tu máte dál pro mě? Zachránit Snape'a nebo zachránit Siriuse? Oh. Těžké, ale já bych zachránil Siriuse Blacka. Upřímně bych zachránil raději jeho, protože si myslím, že mohl s Harrym prožít krásné roky a Snape by byl pořád stejný podle mě. Udělal strašně moc důležitých věcí, ale radši bych zachránil Siriuse. Být statečný jako Harry anebo chytrý jako Hermiona. Radši chytrý jako Hermiona. Statečnost je skvělá vlastnost, ale může vás někdy přivést do pěkných průserů, jak se nám v příběhu několikrát ukázalo, takže radši jako Hermiona. Navštívit Hagridovu chajdaloupku nebo doupě. Určitě doupě. Hagridova chajdaloupka malá, nebo ten srub byl, tak tam nic moc zajímavého ani vlastně nebylo, nebo bylo, ale určitě ne zdaleka tak jako krásné doupě s velkým pozemkem. Jo, určitě přátelštější prostředí za mě určitě. Mít kariéru bystrozora a nebo fanfarpálového hráče. Tak to já bych určitě zase v tomhle případě volil fanfarpálového hráče, byť jsem předtím nevybral tu zlatonku, tak raději bych jako nasazoval život na koštěti nad zemí, než někde tam s obrama bojoval. To já rozhodně. Tak co tu je dál? Ochutnat skříčí víno a nebo máslový ležák. Máslový ležák, to je legendární věc, tu jsem nikdy neochutnal. By the way, to by mohlo být docela zajímavé video, zkusit si koupit máslový ležák, nebo vyrobit si ho, to by bylo fakt cool, to bych, ty jo, máslový ležák, určitě, určitě máslový ležák. Mít Veritaserum nebo Felix Felicis? Obojí je extrémně užitečné, ale já bych chtěl zažít ten pocit Felixe Felicise. Zas tak nikoho zpovídat nepotřebuji, aby mi řekl všechno. Ale Felix Felicis na jeden den prostě mít největší štěstí na světě, to chceš, to chceš. Krásnohulky nebo Kruval? Určitě Krásnohulky, podle všech dostupných informací je to daleko krásnější a zajímavější škola. Navíc je tam teplounko ve Francii, tam na severu je zima, i když já mám zimu docela rád, tak zrovna tuhle prohlídku bych vybral Krásnohulky. Mít pobertu v plánek a nebo obracet času. Já bych byl na obracet času extrémně opatrný, takže já bych si asi vybral pobertu v plánek a radši bych se 100% vyznal v Bradavicích, znal díky tomu všechny tajné chodby, než riskoval to, že to s tím obracečem pokazí. Trávit hodinu s Ritou Holoubkovou a nebo s Sufňukanou Uršilou. No to už radši Ritu. To už radši teda tu Ritu Holoubkovou upřímně. To si myslím, že tady je to snadné rozhodnutí pro většinu z nás. Sufňukaná Uršila mi lezala na nervy daleko víc. A to je všechno pro tyhle ty dvě první videa, o kterých jsem mluvil. Kdybyste chtěli, abychom se podívali i na další část tohohle Would You Rather, tak bych byl moc rád, kdybyste nasázeli ty lajky, jak jsem říkal v úvodu. Byly tady zajímavé a docela dilematické rozhodnutí, takže bych docela rád vyzkoušel ty další varianty a podíval se na ně s vámi. Rozhodně mi do komentářů napište, co vy byste si z těch jednotlivých možností vybrali. Dost mě to zajímá a můžeme to prodiskutovat dole v komentářích. Nezapomeňte na odběr tomuto kanálu, pokud chcete sledovat další videa ze světa čar a kouzel. A teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa, ať už to bude cokoliv.